Družstvo Křovic je připraveno ke slavnostnímu předání nového auta. Děkuji. Milí spoluobčané, milí hasiči, chtěla bych vám předat naše nové hasičské auto, naší gazelku, protože naše Ady, jak víte, už pomalu dosluhuje a odchází do svého hasičského důchodu. Rozhodli jsme se vlastně koupit toto nové hasičské auto, protože jsme si mysleli, nebo myslíme si, že si ho zasloužíte za vaši za vaši práci, kterou jste odvedli za vaší éry a určitě se toto hasičské auto hodí pro naše vesničky, do našich silniček a do našeho terénu. Jestli si někdo myslí, že si toto auto nezaslouží, asi vás ještě nepotřebovali, ať už k nějakému zásahu požárnímu nebo při povodních. Kdo vás potřeboval, tak určitě si toto nemyslí. Takže vážení chlapci v modrém, doufám, že vám toto auto bude sloužit aspoň tak dlouho jako naše stařička Avie a přeji vám, ať s ní zachráníte tolik, jako doposavad jste za svoji práci zachránili, ať už to byl dům v Milovarech nebo při záplavách některé domy v Pakoslavi nebo v Milovarech nebo v Prosněvicích. Takže hodně zdaru ve vaší hasičské práci a předávám klíče od nové gazelky. Takže hodně zdaru vaší práci. Nyní bych prosila pana faráře pošlapat Konstantinovi kázní, který by požehnal našemu hasičskému